Dobrý večer, vítám vás. Jaké je to slovo? Halo, halo, slyšíme se, dobrý večer. Halo, halo. Dobrý večer, opět Hirek, myslím si, že to Sinobrával. Řekněte mi to prosím ještě jednou, ten typ. Sinobrával. Bohužel výborný typ, Mirku. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Jaký máte typ? Halo? Ano, slyšíme se, jste v živém vysílání, tak povídejte, jaké je to slovo? Je to mrdat cecky na hlavě bobra. Vítám vás. Jaké je to slovo? Jaká je ta odpověď? U telefonu Mirek, myslím si, že je to Ibravel, tak. Ibravel, bohužel ne. Jaké je to slovo? Slyšíme se. Hirek, opět, myslím si, že je to slovo brasi. Není, Mirku, bohužel. Myslím, že je to Branis. Zkuste ještě jednou tu, řekněte mi to. Branis. Obranis. Bohužel ne, ani toto nebylo správné. Jedeme dál. Já to zapíši, já vám děkuji. Slyšíme se, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Myslím si, myslím si, že je to obránce. Obránce. Já tam nemám písmeno C, Mirku. To je chybná odpověď. Sinobrával. Mrdat cecky na hlavě bobra. Brasi. Branis. Bránce. Sinobrával. Mrdat cecky na hlavě bobra. Brasi. Branis. Bránce.